To jsem nechtěla. Kudy podíš ven? Jo. Hodím telefon potom, jo, dobrý? Jo, dám. Buď si hodná. Co? Jsi šikovná holčička. Jo. A teďka fouká. No, fouká trošku, no. Já musím utíkat, holky, pojďte se mnou utíkat. Holky, čekejte. Holky, jak se sklouznu a pohoupu, tak já pak musím končit, ano? Tak, jsem se houpat. A hop. A dívejte, já to můžu, jakože já si udělám takhle a svivadělá teď. Já jsem spadla, tečka. Ještě jednou. 3, 2, 1, teď. Sláva, jsem tady, jo. Tak a teďka jdu sklouznout, já se prostě tady budu hrát a když se pak s váma rozloučím, tak budu jít na trampoličku. A má to dneska platbu, protože dneska fouká. Hop! Všude je tady toto mezi... Tři, 2, 1, teď! Dokázala jsem! Jsem tady, juhu! No jo, mě nevidíte, to je jedno. Budeme se ještě pak jenom sklouznout a tak asi půjdeme. Holky, u dalšího videa. Čus, mějte se pampérově. Ahoj.